Ahoj, ahoj, dobrý den dámy a páni, tady PeerCZ a já vás zde vítám u pátého partu na naší sérii ze hry Duke Nukem Manhattan Project, jo, kde jsme skončili předešlém partu. Jo, skončili jsme tady v tomhle s tom klubu Ming, kde to teda teďka opravdu žije. Dva krokodýly vyhazovači, kteří jaksi nemají s náma vůbec žádný problém, což se mi líbí. Jo, je tu dokonce i pořádná chytlavá muzika, jak má teď správně být. Jo, dámy a paní, takže vážně super. Jo, nemám co bych k tomu více dodal. Jdeme dál. Jdeme si užít srandu tohle s tom čínském klubu Ming. Už kam pak půjdeme. Půjdeme tu, hodím tu granát a rychle zpět. Tak, mě ten tu nesere. A já vím, že no going back now, ale co mám dělat? Kluci, nalgy se chci vyhnout tam těm píšišvorům malým střílavým, tak já se z vás neposeru. Tak, vyskočil jsem tu, takže další secret s Nukem. S Nukem vnukem. Tak hop, nahoru. By měla být lékárnička, ne, když se skočím dolů. Ne? Nepočkej, tady by měl být seskok na další část tohohle trámu. Jo, dobrá. A tady by měla být ta lékárnička. Co ty tu? Co ty tu kempíš? Aha, ne, tak tady bude seskok na Nuka další. Ale. Ty, ne. To víš, že jo, nechám tě na tutat, vole, a ty se vyhneš tam v toho krokouša. Na kterého jsme mohli prvně narazit logicky v předešlém partu. Ulici azijské čtvrtky New Yorku. Bo azijské, čínské. To se tady začnu škytat, proboha. Hele, tam někdo. Co tu čiješ, ty vole? Chceš nám sabotovat elektriku, ty vole? Poda, tak by si ulevoval. Hajzl. Hajzl, idiot a smrada! Piggy, I hate you. No, počkej, tady máme kamerku. A, další paní na osvobození. Která čeká. Už se Duke uračí přijít. Myslím, že jsem tě zabil. No, takhle bych viděl ty zelená čísílka právě, ne? Musím používat zase tuhle stupňu. Přeci mi trošičku to střídá, ne? Já ať nestřím furt z jedné a to je stejné zbraně. Z toho nevydržel, co nám otevíráš? Jo, deaktivoval si nám silové pole, výborně. Můžu tu někam? Ne, neviditelná stěna. A tady taky, dobrá. Tak sem. Já jsem. Já, they are good. Deutsche Scheiße. Kurve drek. Ježíši Kriste, co ty jsi zač? Mama dron, vole, nějakej. Ty vole, jak, kolik toho vydržíš pro boha? Vole, tři granáty. Jak říkám, mama dron. Tak, dobré. Se chytla na melodie, to. Nebo ne melodie, ten. Ta klubová hudba tady. Dobre, nebudu radši jíbat hlavu, ať neslyšíte náhodou něco jiného v tom mikrofonu, nějaké rušivé elementy toho mikrofonu. Bomb defused. Tak, výborně. To by bylo, takže ženská zachráněna. Teďka stačí najít kartu, projít tímhle s tím polem, utkat se s bossem téhle z té epizody. Dám se ukončit, úplně jednoduché, dámy a paní, tak uvidíme teda, za jak dlouho to teda zvládnem. Zase to být jednoduché a nemusí to být vždy tak jednoduché. Já zase si přepnu zpátky na sapík, protože tady bude robotická paňa. A budu znát další. Yeah. Tady... Ne. To se mi trošku plete s tím... s metrem. Ten taky ne. Něco a... Ještě jsem tady najel. Hodíme granát, máme jich plno, tak proč jich nevyužít, že jo? Tak a teď zde. A, to víš, že jo. Tak zběsile klikání, to jsem dlouho nezažil. Co jsem zabil? Nic. Žádný číselka zelená, jak teďka po případě tady
Pašíka a tady pana Krokouška. Tady je Nuke. A tady, až to zbiju, tak má být karta s Nukem. Jo? A zbylé Nuky najdeme až po fightu s bossem. Takže nebojte se, nezapomněl jsem na ně. Tak a jedeme. Jinak doufám, že ten výtah není taky zabugovaný, jako tady byl předtím. Díky, mě chtěl vystoupit v jednom, nejakou nepovedeném partu, když jsem to jednou hrál kdysi dávno, tak jednou se mi ten výtah puknul a Díky mě chtěl vystoupit. Jo, pak mi spadl dolů, jo, výtah byl nahoře, výtah si dolů a rozmačkl mě. Taky se dá, no. Taky se dá, dámy a paní, si myslím. Co se děje, kdo tam je? Co tu je? Tak, co ty si zač? Dobrá. Tak, ty budeš lehký boss. Tady stačí jenom prostě sedět. Nebo sedět klečet, jo, a šít do tebe. Tak. Kurde, tohle byl těžší boss než ten v předešlé epizodě, nemyslíte? Nikdy mě nechytneš živého, to je mi jasné. Ale. Azijský Allahak barista, no to tok. Tak, vidíte, tři nuky. Dva se tak přes sebe točí a jeden je tady. Tak. Ještě si jinak tady zkontroluju a doplním všecko. Všecko, co by šlo. Tak. Víc nic nepotřebuju. Dobra. Tak, odemkl si nám cestu do metra. A hele, odlišný. Odlišný static screen, screen, sekvence, statistik. Sakra, místnul jsem někde jeden secret. No toto. A dva nepřátelé! Toto. Ještě dvakrát toto. Tak, jdeme dál. Takže, co nám to tady máme? Odemyká se nám další příběhový ten, jo? Jo. Aha. Jo, Duke si skrz ulice našel cestu do klubu Ming, kde respektive si podal jednoho z mechanických aligátorů od Morphixe. Ale co už, a co má Morphix, a co má ale, ne, ještě jednou. Ale bohužel, co má Morphix plánu na mutant, nebo mu ten mutant nedokázal říci. Tak, nyní Dukeovy kroky následují do nějak, jo, do metrového systému New Yorku. Jo, a zkusí tam zjistit, jo, nebo ne, zkusí se dostat na samotné dno Morphixových plánů. Aspoň tak to vyznívá z toho textu. Dobře, jdeme. Time to deliver Max Payne on the A-train. Max Payne? Narážíš na Maxe Payna? Co máš proti Maxovi, Duku? Neznačí, že když byl tež nějakou tu pasáž metru, jo, že si ho hned můžeš brát do huby. No, ať nám teda neuniká, jak prostě život, jo, tak tady tenhle ten double damage, jo, tak tady to teda pozastavím a už se pro tenhle ten part s váma rozloučím, nebyl teda nějaký obzvláště dlouhý, jo, plus tady tenhle ten můj finální monolog, tak to možná udělám trošičku delší, jo, takže když se teďka připravte, že budete teďka pár minut možná znudění tím, že tady zas budu mluvit, takže 3, 2, 1. Pokud se vám tady tohle videjko líbilo, tak určitě nezapomeňte dát like nebo zanechat komentář, nebo pokud se vám tady tohle videjko líbilo až tak hodně, tak klidně můžete dát i odběr. Já budu na 100% určitě rád. Samozřejmě taky děkuji za zhlédnutí. Pokud jste ještě nenavštívili moji Facebook stránku, tak určitě tomu tak učiňte, ale nenutím vás k tomu, je to jenom vaše svobodná vůle, stejně tak jako vás nenutím se podívat na náš společný kanál s Picardem, kde natáčíme hry, které byly společně našemu dětství, jo, takže kdo chcete, tak se podívejte, oboje naleznete v popisku tohoto videa ve formě odkazu, jo, jinak co se ještě týče toho našeho společného kanálu, tak krom tady tohoto popisku videa a popisku všech ostatních videí, jo, tak ho naleznete i když si rozkliknete můj kanál, jo, tak ho naleznete v doporučených kanálech, jo, mezi jedinci, které já teda nejčastěji sleduju a pravidelně sleduju a uznávám jako videotvůrce, jako kvalitní videotvůrce, a ne ty kopita, které jsou dneska v top příčce, jo. Krutím nad tím hlavou, jak se tam mohli dostat, jo, a pořád mi to ta hlava jak sykne a ne pobrat.
Jo, takže radši kouknu právě na ty, co mám doporučení v kanálech, než na ty, co jsem právě řekl, jo, ty kopita. Jo, takže pokud už teda nemáte jinak nic ničeho na srdci, tak se mějte zase příště krásně. Mějte se. Tutela frut.